Česká televize má opět další problém. Poté, co v listopadu 2022 vydala Markéta Dobijášová článek o tom, jak se Marek Volner z reportérů ČT, kteří jsou schopni v jedné reportáži uvést i 25 lží, manipulací a dezinformací, chová ke svým podřízeným, většinu českotelevizních ovcí to nechalo chladnými. Dobijášová, přestože strávila část své kariéry právě pod Volnerem a poté nastoupila na nějakou dobu do reflexu, příliš kritizovala vládu Andreje Babiše kvůli covidismu a taky pro českotelevizní ovce nepřítel, přestože je pro ně nepřítel i Babiš, Jenže česká televize říkala, jak je potřeba udržovat ta opatření a píchat si injekce a tak museli ovečky být chvíli na jeho straně a kdokoliv to moc kritizoval, včetně paní Dobiášové, byl ruský agent, který ohrožuje lockdownovou a očkovací liberální demokracii. Téměř dva měsíce po vydání článku o tom, že se na pracovišti Volner chová jako kokutek s malým pindíkem, byl tento pán odstaven od vedení pořadu reportéři ČT. Bylo to na podnět Dory Friedrichové ze 168 hodin. Je ovečky mu samozřejmě na Facebooku fandí, protože to je kampaň do Biášové a podobně. Volner pak následně podal podobný podnět i na Noru Fridrichovou. Volner pak do médií oznamuje, že na ní podal podnět, protože ona podala podnět na něj a je to jeho bývalá kamarádka. Pomstychtivý spratek se ukázal v plné kráse a Nora je prověřována stejně jako on. Já osobně beru Volnera i Noru jako jedny z nejhorších manipulátorů na české mediální scéně. V jedné reportáži z roku 2020 vydal Volner a jeho reportéři ČT 25 nepravd, lží, manipulací a polopravd. Každých 30 vteřin reportáže jednu. To je slušný výkon. Navíc se v důsledku této reportáže konají soudy, jejichž existenci Volner měsíce popíral, přestože již bylo jasné, že budou probíhat. Po volbách v USA v roce 2020, které FBI Trumpovi pomocí cenzury ukradla ve prospěch Bidena, se stala nenápadná událost, kvůli které se tehdy Volner strapnil ještě víc. Když spochybňoval, že jeden z demokratických kongresmenů ukončil modlitbu slovy Amen and a woman, nejdříve tvrdil, že zkrátka rep znamená, že je to republikán. Přitom zkrátka znamená reprezentativ. Figurka, které bohužel hodně velká část lidí stále věří, což prokazuje, jak mainstream média umí ovládat lidi, tak má ohroženou kariéru. Bohužel to však není kvůli jeho lžím v reportérech ČT, ale kvůli chování k podřízeným. Pokud však bude Volner odstaven natrvalo, historie se na důvod ptát nebude. Nora ze 168 hodin pak několikrát porušovala zákon, jak upozorňuje například vysílací rada. Například tím, že při reportážích o tzv. manželství pro všechny, jak jsem upozorňoval v jednom z posledních dílů politicky nekorektních zpráv, dávala 168 prostor pouze straně, která se zastává tohoto institutu. Vypadá to, že reportéři a 168 hodin zápasí na jednom pískovišti jako nějací kohouti. Aby se nám případ nakonec nezvrtl na 169 hodin. Nebo rovnou na 69 hodin. Děkuji vám za zlenutí ukázky politicky nekorektních zpráv číslo 2 lomeno 2023. Tahle ta zpráva je však jenom malý kousiček z celých politicky nekorektních zpráv. Ty si můžete pustit pouze na inkorekce a odkaz na ně najdete v popisku. Abyste žádné nové video z mojí tvorby už nikdy nezameškali, jděte na web inkorekce a dejte odběr e-mailem. Začíná vás pomalečku přibývat a já si toho moc vážím. Sledujte, sdílejte, odebírejte a podporujte. Díky moc!